Ahoj děti, podíváme se na stranu 5. Opakování, sčítání, odčítání, cvičení 1. Přečteme si zadání, vypočítejte. Co budeme počítat? Tak vidím tady dva sloupečky na sčítání, dva sloupečky na odčítání, ale pozor, já nebudu počítat výsledky, ale budu dopočítávat jiná čísla v těch příkladech. Tak si vysvětlíme, z každého sloupečku jeden příklad. Sloupeček A. Které číslo nebo jinak, ke kterému číslu připočítám 30, abych dostal 50? Takže jak si pomůžu? Je tu sčítání, sčítání pomůže odčítání. Když to odečtu takhle odzadu. 50 minus 30 rovná se 20. Takže teď 20 dosadím. 20 plus 30 rovná se 50. Vy to můžete vypočítat prostou úvahou, ale kdo neví, tak si tak tímto způsobem dokážete pomoci. 67 minus 7, 80 minus 40. Rozumíme prvnímu sloupečku? Jdeme na druhý sloupeček. 20. A kolik chybí do 28 nebo? které číslo při počtu ke 20, abych dostal výsledek 28. Jak bych si ještě mohl pomoci? Opět ke sčítání pomůže odčítání. 28 minus 20 rovná se 8 a to dosadím. 20 plus 8 rovná se 28. Takže tady mě pomůže 70 minus 40, 55 minus 50. Rozumíme druhému sloupečku? Fajn. Takže to byly dva sloupečky na sčítání, nyní dva sloupečky na odčítání. Od kterého čísla odečtu 3 a dostanu výsledek 40? Takže odčítání tentokrát pomůže sčítání a zase odzadu 40 plus 3 rovná se 40. 3, dosadím. 43 minus 3 rovná se 40. Jasný. Rozumíme i druh třetímu sloupečku. Tady nám pomůže co? 30 plus 20, 60 plus 9. Jasný? Dobře, a poslední sloupeček, i ten je trošku náročnější. Které číslo odečtu od 70? abych dostal výsledek 30, nebo můžu říct 70 bez kolika rovná se 30. Pozor, i když je tady odčítání a jako u sloupečku 3 odčítání pomáhá sčítání, tak pozor, tady ne. Tady si odčítání musí pomoci samo. 70 minus 30 rovná se 40. Takže pozor, aby jsme to nespletli. 70 minus 40 to rovná se 30. Tady si pomůžeme 82 minus 80, 90 minus 40. Takže tady sčítání pomůže odčítání ve sloupečku A, stejně tak jako ve sloupečku B, ve sloupečku C odčítání zase. Pomůže sčítání, ale v tomto případě si odčítání pomůže samo. Rozumíme? Já si myslím, že ano a můžete se pus pustit do celého cvičení.